večer. Dobrý večer vám všem. Jsem rád, že jste se tady sešli v tak hojném počtu. Hezký večer. Musím se vám k něčemu přiznat. Pokaždé, když čtu takové ty šílené zprávy, aneb jak se dnes moderně říká fake news na internetu, nebo je vidím na YouTube, tak si říkám, do prčic, kdo na to přišel. A žárlím na autory a vydavateli těch čtenářsky úspěšných zpráv, typu, že pražské letiště Václava Havla projektovali ilumináti, nebo že idiotský dotazník v podatelně finančního úřadu nakreslil Kalousek. A říkám si, Herdek, proč jsem na to nepřišel já? Proč mě taková blbost nenapadla dříve než ty, kteří to napsali a úspěšně poslali do světa? Už třeba proto, že podle výzkumu se falešné zprávy šíří mezi lidmi 7x rychleji než ty pravdivé. No, dobrý večer, vítám vás u arény Jaromíra Soukupa. U jediného pořadu v Česku, kde máte unikátní možnost každý týden vidět, jak má vypadat opravdová demokracie v praxi. V následujících minutách samozřejmě také uvidíte, jak má vypadat správná politická televizní debata. Že já vím, je to můj subjektivní názor, že v opravdu demokratické debatě musí dostat prostor všichni, kteří mají co říci. Tak ještě jednou vás vítám v aréně Jaromíra Soukupa. Doufám, že to, co jsem řekl, bude pravda. A teď trochu vážnější téma. Jednou takovou pravdivou zprávou je, ne tedy tou fake news, pravdivou, že Česká televize hospodaří každý rok se 7 miliardami korun. A to bez jakékoliv smysluplné kontroly. A co si budeme namlouvat? Tam, kde není kontrola, tam většinou kvete korupce. Já neříkám, že to v České televizi je také tak, ale kde není kontrola, může to být. A je jedno, že v rámci korektnosti, to je takové to slovo, které dnes musíme používat, musíme mluvit o korupci domnělé. Já bych tady nyní možná připomněl to, co řekl dlouholetý předseda olympijského výboru Juan Antonio Samaranč. Ten poté, co se provalila kauza s korupcí v Mezinárodním olympijském výboru při výběru měst, které budou pořádat tuto významnou sportovní událost, olympijské hry, logicky, prohlásil. Cítím se dobře, život je takový. Všechno má začátek a všechno má konec. Tohle je konec mého předsednictví. Věděl jsem dlouho, že se ten den blíží. Můžeme se dojímat nad tím, že najednou Juan Antonio Samaranč prozřel. Ale zásadním problémem bylo to, že při výběru pořadatelů neexistovala žádná kontrola a výběr nebyl rozhodně transparentní. A já bych tady připomněl, že všechny instituce, nejen olympijský výbor, ale opravdu všichni, kteří nakládají s veřejnými prostředky, by měli být schopni se před veřejností svléknout do naha. Do naha, opravdu. Možná to nevíte, ale celý ten humbuk dnešních dní okolo České televize, který nyní prožíváme, se spustil poté, co jsem v kauzách, což je náš jiný pořad, ukázal, v jakém stavu dává ředitel veřejnoprávní instituce do registru smluv dohody, která tahle stanice uzavírá. Aby bylo jasno, já mám pro vás tady takovou malou ukázku. Tak když se utrácí peníze daňových poplatníků, no tak existuje registr smluv jako základní protikorupční opatření, abyste vy jako daňoví poplatníci mohli kontrolovat, za co ty vaše peníze byly utraceny. A Česká televize si to jaksi vyložila po svém. To je všechno. Nic víc jsem nechtěl. A znova upozorňuji, že Česká televize utrácí především z veřejných peněz. Hlavní část rozpočtu to tvoří příjmy koncesionářských poplatků, které platíme všichni, co máme elektriku. Od každého z nás každý měsíc 135 korun, dohromady hodně přes 5 miliard, které končí na účtu České televize. No, Josef Čapek svého času prohlásil, peníze jsou hnací produktivní silou korupce. A v České televizi se bez smysluplné kontroly nakládá s opravdu velkými penězi. A já říkám opakovaně, že chci jen pár jednoduchých věcí. Chci, aby Česká televize dodržovala zákon o zadávání veřejných zakázek, aby zveřejňovala smlouvy v registru smluv. A v neposlední řadě bych si přál, aby byla pod kontrolou Nejvyššího kontrolního úřadu. A to je všechno. Nic víc nechci. A to nejsou nijak nafouknutá přání. Já chci jen to,
aby Česká televize se chovala stejně jako všechny ostatní instituce, které nakládají s veřejnými penězi. Zkrátka místo toho, aby schovávala své smlouvy, tak jak jsem vám před chvilkou ukázal, tak chci, aby se prostě před vámi svlékla do naha. Aby každý z nás měl možnost vidět, kolik tahle televize platí za pořady, seriály nebo zpravodajství. A to je všechno. A totiž opravdu nevím, zda na inauguraci prezidenta musí Česká televize poslat, jak sama řekla, 100 lidí, několik přenosových vozů a 4 nejlepší moderátory. Nešlo to udělat stejně dobře třeba jen s polovinou, ale nechme to na nich. Vím, že až bude veřejnoprávní televize pod veřejnou kontrolou, tak nikdo z nás už nebude překvapený z toho, že tahle instituce zaplatí někomu miliony korun za nové logo nebo si objedná služby 3 PR-ových agentur za 10 milionů. A to jsem uvedl jen pár věcí z toho, co se nyní na Kavčích horách děje. My všichni vedeme děti ke sportu, nejen proto, že je to zdravé, ale i proto, že právě ve sportu je důležitý smysl pro spravedlnost a čistou hru. Ostatně, kdo z nás se nevsteká v momentech, kdy fotbalisté místo kopané předvádějí na trávníku divadlo? A kdo z rodičů nezažil to naštvání, když trenér nebo rozhodčí dal výhodu někomu jen proto, že jeho rodiče takzvaně zatlačili? No, já vám mohu říci, že korupce je pro mě. A doufám, že stejně pro vás něco absolutně nepřijatelného. A budu vždy stát na straně těch, kteří se s tím prostě pokouší něco udělat. Tak a nyní již pojďme přivítat mé dnešní hosty. Jako první měl přijít předseda sněmovny Radek Vondráček, který však bojuje s chřipkou a jaksi ztratil hlas. A mohu to potvrdit, protože jsem s ním mluvil, tedy mluvím. Bylo to těžké, což by za normální okolností nebyla překážka, ta chřipka, ale ten hlas, tedy překážka je. Jsem rád, že zde máme více než důstojného náhradníka a tím je člen předsednictva Hnutí ANO 2011, poslanec a hejtman Olomouckého kraje, pan Ladislav Okleštěk. Dobrý večer. Jsem rád, že jste přijal pozvání. Jste tady první, takže máte právo si vybrat, jak si... No. Tak vezmeme to z kraje. Mým druhým hostem je poslanec a hlavně předseda Pirátů, Ivan Bartoš. Dobrý večer, pane předsedo. No. Bude tady živo, pane předsedo. Vítejte, děkuji za to, že jste přijal pozvání. Bude tady živo, máte tady spoustu příznivců a taky odpůrců. No, tak. Třetím hostem, který dnes přijal pozvání, je poslanec a šéf KDU-ČSL, pan Pavel Bělobrádek. Dobrý večer, pane předsedo. No. No tak máte to podobné. Máte tady příznivce, odpůrce, tak bude veselo. Mám jednu ještě milou povinnost. Pozval jsem tady do publika, ale trošku na čestné místo v publiku, paní Hanu Aulickou, místopředsedkyně sociálního výboru z KSČM. Dobrý večer, paní poslankyně. Bude mít právo vám položit pár otázek. Taková trochu interpelace na ruby, nevadí? Tak paní poslankyně, myslím, že pánové... jsou galantní, nevadí. Pánové, já začnu takovou, pane Bělobrádku, já jsem si všiml, začnu sociálními sítěmi, že jste docela rozjel svůj Twitter. To vám poradili, nebo? Začal jste komunikovat s lidmi. Víte, kolik tam máte těch následovníků, followerů? Já myslím, že tak 27 tisíc, ale já jsem na Twitteru aktivní už mnoho let, takže neřekl bych, že bych ho nějak rozjel mimořádně. Spíše je větší zájem. Pane Bartoši, já tedy nejsem expert na sociální sítě. Já Instagram nemám, tedy mám, ale zapomněl jsem k němu heslo, takže bohužel používám Twitter a Facebook mám. A viděl jsem, že na Facebooku jste aktivní víc než dost. A jak tomu přikládáte? Je to efektivní způsob, jak komunikovat s vaší členskou základnou nebo s lidmi mimo členy nebo příznivce Pirátů? No tak já jsem měl Facebook asi ještě... Možná jsem to zvoral, ale jste aktivní jinde, ale... Ne, máte pravdu. Ten rozdíl je ten, že to je fakt můj soukromý profil, který existoval nějak jako, když ty Piráti teprve vznikali. A
pro nás je to vlastně i strašná výhoda pro Piráty, že nám to nedělají žádný ty agošky, jak se říká. Takže já agentury. Je to agentury, je to taková hezká příprava i třeba do debat, protože není věc, na kterou by se mě už někdo na tom Facebooku nezeptal od těch smyšlených různých otázek a sugestivních různých, a pane Bartoš, vytvrdíte, že... Takže je to taková dobrá průprava. Já si myslím, že ty politici by si měli ty profily spravovat sami, aspoň když se to tváří, že to je jeho profil, protože ty lidi pak mají různý iluze o tom, že třeba člověk, který mluví víceméně slovensky, pak odpovídá česky spisovnou češtinou. A já si myslím, že ta autenticita těch politiků, to, že když někdo napíše, nesedí tam Bartoš a já mu udělám tu fotku s tím zajíčkem, jak jsou takový ty, takže to ukazuje, Pane předsedo, vy víte, že vás mám rád, ale teda vy jste mistr v rozvíjení myšlenek. To je mistrovská věc. Někdy má podobnou tendenci pan Babiš a někdy pan Okamura, ale... Teď jsem vás naštval. Ne, mě to nikdo neradí, tak já jsem měl takhle prořízlou pusu před politikou a já si myslím, že mi to prostě jenom zůstalo. Pane hejtmane, podobná otázka. Vy máte v týmu pana Prchala, to je ten pán, kterého líbal pan Babiš na té slavné tiskovce. Všichni znají tu fotografii, ale váš Facebook nic moc? Já jsem se na to koukal ještě dneska odpoledne a teda... Tak možná je to právě tím, že ten Facebook si spravuju sám a že tam nemám žádnou agošku. Já myslím, že agoška je nějaká mladá žena, ale... Může být mladá žena, samozřejmě moderní média, možná byste si nějakou agošku měl pořídit. Stříček, no. Google mi poradí, ale já si je spravuju sám a pan Prchal to nebyl polibek, to bylo jenom takové letmé dotknutí a já za sebe musím říct, že já na tom Facebooku se snažím spíš komunikovat s lidmi, dávám tam nějaká videa, live streamy. Nenutí vás to žít trochu v sociální bublině, to znamená logicky, na sociálních sítích máte většinu svých obdivovatelů. Nenutí vás to žít v té bublině obdivovatelů, neuzavírá politika, přílišná komunikace a pozornost sociálním sítí do prostě bubliny a tím, že nevidí pak, co se děje mimo tu bublinu a nedokáže to přesně zhodnotit. Já vám řeknu takový příklad z televizí, to je zajímavé. V televizi je jediným objektivním kritériem sledovanost. To vidíme vždycky druhý den ráno, až nám přijdou data. A kdybych se řídil podle lajků, tak bych... To neodpovídalo. To, co populární je na Facebooku, pak má horší sledovanost a opačně. Jakou máte zkušenost? Na mě, tak jste nejmodernější strana, jste nejaktivnější. No tak moje logická otázka je počet voličů a aktivita na sociálních sítích. Tak já nevím, já mám asi za těch 8 let se tam nashromáždilo asi 50 tisíc lidí a Piráty volilo 500 tisíc lidí, takže já si myslím, že to není tím Facebookem, ale samozřejmě ta rychlá komunikace přes ten Facebook funguje a důležitý je, když chce politik dělat tu politiku, tak nemá čekat na to, co o něm napíšou média, ale má s tou informací jít na trh jako první a důležitý je nebejt otrokem toho Facebooku a když to bylo prostě nejen mladí lidi na Facebooku komunikujou a prostě já se považuji jako za normálního člověka, tak ten profil jsem měl, tak to, co dělám, o tom píšu, takže někdo mi občas vyčítá, že jdu na snídani s manželkou a že tady je nějaký konflikt a já se tomu vůbec nevěnuju a říkám, hele, to je můj soukromý profil, chceš vidět tiskový vyjádření Pirátů, na to jsou naše stránky Piráti.cz, takže já bych to nepřeceňoval, ale ty sociální sítě mají svoji váhu, mají svoji sílu a když ten politik komunikuje napřímo, tak je to často hodnotnější, než pak nějaká informace z druhé ruky v tištěných médiích, nebo co si o tom myslí nějaký moderátor, komentátor, novinář. Jasně. Primárně. Vaše odpovědi jsou primárně určeny divákům. Předpokládám, že si diváci udělali názor. Pane předsedo, sociální sítě, a teď narážím už na aktuální události. Byly demonstrace minulý týden zaměřené proti panu Ondráčkovi z KSČM, potažmo proti prezidentu Zemanovi a proti Andreji Babišovi. Já jsem to řekl, že Ondráček měl třetí pozici jaksi ve vyjádření nesouhlasu mezi lidmi. Druhou pozici zaujal Andrej Babiš a první byl prezident Zeman. Ale otázka zní k těm sociálním sítím. Musíme se připravit na častější protesty veřejnosti právě proto, že sociální sítě jsou docela dobře schopné mobilizovat lidi k tomu, aby někam šli, aby něco udělali, že je to prostě jednodušší než dřív?
Tak svým způsobem samozřejmě ano. Na druhou stranu, já bych to úplně nepřeceňoval, protože vždycky jde o tu motivaci a ty různé nástroje, jak toho dosáhnout, se skutečně liší. Pochopitelně sociální sítě jsou bezprostřední, velmi rychlé a akční, takže lze zorganizovat něco velmi rychle. Na druhou stranu já jsem přesvědčen, že to je jenom jedna z možností a samozřejmě jsou tady další a vůbec bych nepřeceňoval tu sílu. Na druhou stranu víme, no, že... Ale síla mobilizovat lidi, aby něco udělali, to určitě ano, protože sociální sítě samozřejmě měly svoji roli i v, například v arabském jaru, takže je pravdou, že je to velká síla a je to samozřejmě velký nástroj, který je daleko pružnější, než na co jsme byli zvyklí dát něco na vývěsku nebo někoho obtelefonovat. Pane předsedo, díval jste se na předávání Českých lvů? Nedíval, já jsem pracoval, ale někteří politici si na dnešní pořad prý se podívali na ty klíčové momenty, tak i já jsem splnil domácí úkol, protože jsem věděl, že ta otázka přijde. Já vás možná překvapím. Takže klíčové momenty vím. V objektivním slova smyslu. Mi to bylo docela sympatické, asi následující trendy. Pokud se podíváme na předávání Oscarů v Americe, tak tam vládla politika také. Oni tedy oproti Českým lvům, tak jako soft vyjádřili nesouhlas s americkým prezidentem a vládla tam spíše ta otázka mýtu sexuálního násilí na ženách. Když jste se na to podíval, co si o to myslíte? Bylo to moc? Bylo to moc politické? Patřilo to tam? Tak řada věcí, které jsou ryze politické, se... A tam byla reakce i na tu inauguraci a na projev prezidenta Zemana. Tak řada věcí, které proběhly předtím, podle mě nepatřila na tu schůzi poslanecké sněmovny a senátu, která třeba zazněla od prezidenta Zemana. A já si myslím, a důležité je se na to dívat ještě tou optikou, že i ten herec, i třeba režisér, každý ten člověk nějakým způsobem vstupuje do veřejného prostoru. A pokud ta platforma je demokratická, a vy taky o této diskuzi jste ji uváděl slovy, že je demokratická, tak prostě někdo přijde a řekne svůj názor, v přímém přenosu to ještě zazní. Takže já si myslím, že ten projev je vždycky adekvátní tomu, co ten člověk cítí, jakou potřebu má sdělit. Takže já to ani tak jako já jsem řekl, že když konkrétně s těmi některými názory nesouhlasím, tak právo, jak si se vyjádřit, je celkem v pořádku. No, řekl jsem, že to docela následuje trendy, protože před pár dny jsem se díval na ty Oscary, tam to bylo podobné, tady to jsme asi světoví. No. Tak ono všechno, že jo, politika ovlivňuje životy všech. A to myslím dobře, teď a to není ironické. Teď. Někteří mají šanci třeba jenom jít na to náměstí a vyjádřit tam ten svůj nesouhlas, někteří si píšou blog, který někdo nečte. Někdo moderuje třeba pořád a hold prostě do veřejného prostoru v divadlech vstupují. A to já to myslím jako pozitivní aspekt. A tak prostě ten člověk má nějakou potřebu se vyjádřit, ten prostor na to má. A já to jako nějak moc jako nehodnotím, co kam patří, protože ta politika zasahuje do všeho a lidé tím žijí. Pane hejtmane, ono se dá také říci. Tak tu debatu o předávání Českých lvů teď sledujeme všichni. Myslím si, že veřejnost to docela baví, protože zná... V podstatě všechny herce, kteří se k tomu vyjadřovali, zná všechny politiky a politika lidi baví skoro jako fotbal. Takže docela tím veřejnost žije, nejen ty sociální sítě. Na druhou stranu, prezident Zeman v přímém přenosu pohanil Českou televizi. No a pak umělci v přímém přenosu pohanili prezidenta. To je docela veřejnoprávní ideál, ne? No, tak já to nevnímám jako veřejnoprávní ideál, já to vidím jako selhání na obou stranách trošku, protože si myslím, že jak projev pana prezidenta na inauguraci ve vztahu k České televizi nemusel být až tak agresivní, tak na druhé straně ani příprava tady těch materiálů na těch našich českých Oscarech nemusela být taková, protože tam z toho bylo zřejmé, že je to prostě připravená záležitost podle scénáře a to si myslím, že nebyla žádná spontánní reakce. Asi ano. Pane předsedo, měla být reakce České televize smířlivější, klidnější, anebo vyrazit do protiútoku, jak to udělali? Reakce České televize? Tak já jsem přesvědčen, že pokud to přenášíte, tak je ta záležitost těžko ovlivnitelná, když to je v přímém přenosu.
Já jsem tedy předávání českých lvů neviděl, ani jsem se nedíval na ty hlavní pasáže, protože jsem měl na starosti teď trošku jiné věci. Každopádně já si myslím, že to skutečně byl důsledek toho, jak probíhala společná schůze sněmovny a senátu. A samozřejmě potom, tak jako prezident Zeman využil toho prostoru, který v České televizi měl, tak využili někteří další prostoru, který měl jinde. Já bych spíše předpokládal a myslím si, že správné je, aby vždycky ta příležitost, ta událost měla také nějaké své dekorum, že jde jak o formu, tak o obsah. A myslím si, že inaugurační projev měl vypadat trochu jinak a stejně tak i předávání českých. Na druhou stranu, nemá také prezident republiky jaksi právo na svobodu slova? To bez pochyby má, ale svoboda. To samozřejmě má. Ta otázka je samozřejmě jasná, nebo odpověď je jasná. Má. Ale na druhou stranu něco jiného je inaugurační projev a něco jiného je vyřizování si účtu při takovéto slavnostní příležitosti. No, nevím, no. Já trošku se vyhnu České televizi. Mě zajímal váš názor. Vůbec se s ním nechci konfrontovat. Mají právo politici kritizovat novináře? Samozřejmě, že ano, stejně jako novináři kritizují politiky. No právě. Já myslím, že to je zcela v pořádku, ale něco jiného je kritika a něco jiného je chtít zničit veřejnoprávní televizi tím, že ji zestátníte nebo že nějakým způsobem je dostanete. Že z veřejnoprávního média uděláte státní televizi, což je podstatně jiné. A to v podstatě nikdo neříkal. To má. Já myslím, že to některé politické, Víte, ono v té deklaraci těch 5 vět pro Českou televizi, teď trošku spojuji nespojitelné, asi zaznělo trochu i moje jméno, i když skryté za nějakým oligarchou. Ale já jsem u té České televize nechtěl žádné zestátnění, ani nemám žádný problém se jejich zpravodajstvím, se přiznám, ba naopak. Já s ním tedy nesouhlasím, ale čím užší bude, tím větší prostor oni nám otevří. Takže z pohledu konkurenta tak já jsem naprosto taky spokojený a upřímně řečeno o tom se ani bavit nechci. O obsahu zpravodajství. To je jejich věc, to je jejich záležitost. Tak já samozřejmě nemluvím o zpravodajství, a taky jsem neříkal, že vy chcete se státnit. Já jsem vůbec nemluvil o vás. Já chápu, že máte s Českou televizí jako konkurentem trošku problém, ale primárně tady nejde přece o to, že je to nějaká konkurence a nelze srovnávat média veřejné služby a soukromé komerční televize. Tady přece. Pane hejtmane, měl vystoupit ředitel Dvořák v tom přímém přenosu. Tak já jsem ten přímý přenos neviděl. Já se omlouvám České televizi a divákům, že jsem ten přenos neviděl. Měl jsem také jiné povinnosti. Nicméně já si myslím, že proč by měl vystupovat. Nakonec je to svobodný názor. Máme demokracii. Každý si tam řekl, co chtěl. No a diváci si potom udělají obrázek sami, protože mně to přišlo skutečně trošku. Já znova opakuji. Já se trochu provokativně ptám, ale s právem těch lidí vystoupit a říct si svůj politický názor nemám žádný problém a budu ho vždycky bránit. To je v pořádku. S tím žádný problém nemám. S čím problém mám je hospodaření České televize. Pane Bartoši, já jsem ukazoval v tom začátku smlouvy České televize a slibuji, už se z tématu České televize vybrousíme. Pozor na to. Nezabrušuj. Proč to neuveřejňují? Proč to začerňují ty smlouvy? Tak samozřejmě zákon o registru smluv je jeden, a to tady zaznělo od vás správně, z nástrojů boje proti korupci. Ale neznamená to zároveň, že instituce, které tyto věci zveřejní, můžeme označit za potenciálně korupční. My jsme třeba historicky s Českou televizí měli nějaké spory jako Pirátská strana, dávali jsme podněty na základě zákona 106 práva na informace a ptali jsme se třeba na PR služby, protože ty nesouvisí primárně s činností televize a zajímalo nás třeba, jakým
způsobem jsou ty smlouvy uzavírány. Důležité je, že vždycky musíme brát na úroveň nebo postavit na váhy to právo na to být informován, vidět do toho hospodaření veřejnoprávní televize a zároveň právo na soukromí a na citlivé údaje. A my jsme dostávali z jiných institucí, které tady paradoxně třeba ani nezaznívají kritika, smlouvy, které byly černé úplně. No tak to samozřejmě není dobře. A tady zaznělo od vás i na začátku věci kontroly NKU. Tak se podívejte na smlouvu České televize. No to je výsměch, že jo? Tak, to je splně, to je takový... To ale je, oni třeba začerní i to, kdo ji podepsal za víte, ně. To je ukázka, já teda nevím, jestli tohle je autentická smlouva. Já jo, je, to je z toho registru, to jsme tak si... Tak já se schválně podívám. No, on to dám potom. No, já si dám. A samozřejmě takovéhle... Takovéhle smlouvy od jiných institucí jsme dostali na naši žádost 106 také. No tak to je samozřejmě takové to, vlci se nažrali a koza zůstala celá, nebo jak je to nějak obráceně, tak samozřejmě nemůže být ta smlouva de facto celá černá. A tady skutečně narážíme na to a Česká televize podléhá veřejné kontrole, je auditovaná. A tak zkusíme požádat znova, ať nám tuhle tu smlouvu zašlo a podíváme se, co bude černý. Já trošku nesouhlasím, víte, protože oni nepodléhají nejvyššímu kontrolnímu úřadu. Pardon, to kontrolu České televize provádět může nicméně... Neprovádět. Ne, ale to není otázka, ale může. No, tak to by to asi někdo musel chtít. No, musí být naplánovaná ta kontrola, jako jsou na jiné instituce, na to je program NKU, to se můžeme podívat. A dá se, a my jsme my jsme ostatně hovořili o tom, že by podobně, jako chceme, aby NKU mohlo řešit věci obecní nebo krajské, tak aby aktivně mohlo kontrolovat Českou televizi. Logicky, mně jde, já opravdu neřeším zpravodajství. To je jejich věc. Jak oni si ho zaměří, tak velký nám dají prostor. To je v pořádku. Já opravdu neřeším právo umělců vystoupit na českém mluvu, naopak ho budu vždy bránit. Co řeším, jsou veřejné peníze. Víte, kolik mimo jiné z těchto začerněných smluv, víte, kolik oni utratí externím produkcím, pane předsedo? To nevím. Miliardu ročně. Proto se na to ptám. Tak asi by to zveřejňovat měli, ne? Tak samozřejmě tam je vždycky otázka, do jaké konkurenční výhody nebo nevýhody se dostanou a pravdou zůstává, že buď můžete vysílat neustále Majora Zemana, anebo budete dělat nějaké nové věci, takže to taky způsobí. Toho Majora Zemana kupujeme od České televize, ale už nám ho asi neprodají teď. To je dobré. Teď nás přeruší reklamní break a v tomhle citlivém tématu už budeme pokračovat jenom chvilku. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání pan Pavel Bělobrádek, předseda KDU ČSL. Dobrý den. Ivan Bartošek, Pirátů a Ladislav Okleštěk, ANO 2011, člen předsednictva ANO 2011. Pane hejtmane, když jste to poslouchal, tu debatu o České televizi, já jsem se možná instinktivně nejvíc obracel na pana Bartoše, protože z mého pohledu Piráti jsou tak jako zosobnění boje proti korupci. Tak jsem vnímal jejich program. Když to zhodnotíte, není to z České televize trochu chytrá PR akce obracet pozornost od svého hospodaření k otázce svobody slova? No, tak samozřejmě z tohoto úhlu pohledu se to tak může jevit. A já to ale spíš vnímám tak, že veřejnost má právo vědět, jakým způsobem hospodaří jak Česká televize, tak jakékoliv instituce, kde jdou státní peníze. Proto my jsme třeba i transparentně pro zveřejňování v registru smluv a nemáme s tím vůbec problém. Slyším mnohdy, že se má začerňovat. No to, co jste předal panu kolegovi, tak tam byl jeden řádek, který byl vidět a to bylo ještě logo. Tak z toho titulu já si myslím, že musíme jednoznačně podporovat zveřejnění smluv a bez jakéhokoliv pardonu prostě hospodaření kontrolovat, samozřejmě i zařadit do kontrol NKU. My jako ANO s tím nemáme problém. Paní poslankyně Aulická, já vím, že do vaší odbornosti se téma České televize, předávání cen českých lvů a související veřejná debata netýká, ale přesto, jak je váš názor?
Tak dobrý večer ještě všem jednou. Já bych jenom chtěla říci, že jste se tady bavili o těch médiích. Musím konstatovat, že obecně veškerá média, ať jsou soukromá, veřejnoprávní, by měla být nestranná, protože podávají informace a ty informace jsou podávaná našim občanům a nelíbí se mi, že bohužel i některé ty informace jsou záměrně upravované. A co se týče České televize, myslím si, že se asi všichni shodneme na tom, že pokud je Česká televize převážně placena z peněz daňových poplatníků, tak by nemělo docházet k těm incidentům, které dochází. A myslím si... A chtěla bych apelovat na kolegy, já si myslím, že všichni dostáváme ty strašné e-maily od těch našich nespokojených občanů, co předvádí naše Česká televize, a musím říci, že tou cestou, kterou se teď vydala poslední dobou, tak si nemyslím, že to je správný směr veřejnoprávní televize. A otázka hospodaření. A v rámci hospodaření České televize, vy jste to tady řekl, my s váma určitě souhlasíme, myslíme si, že ekonomiku by opravdu měla být kontrolována, protože, jak jsem tady řekla, je to placeno z veřejných peněz a myslím si, že jednoznačně NKÚ by tady měl nastupovat a kontrolovat ekonomiku České televize. Já mám tady ještě jeden dotaz, trochu inkognito. Jsem přišel nepochybně před... podpořit svého předsedu. Místopředseda poslanecké sněmovny, pan Pikal, o které jsem nevěděl, ale samozřejmě jsem ho poznal. Pane místopředsedo, bylo by úplně opravdu nezdvořilé vám nedat slovo. Dobrý den. Já vidíte, na nic jsem se nezeptal. Je to na vás. Jo, jasně. Děkuju. Teda děkuju za slovo. Děkuju za tu možnost. Co se týče vlastně těch smluv, které jste tady ukazoval, tak když se podívám na tu smlouvu, tak to je skutečně nedostatečná, co se zveřejnění týče, protože tam je vidět jenom vlastně kdo s kým uzavřel tu smlouvu, je tam vidět číslo smlouvy a to je všechno, což za mě není dostatečné, takže se na to určitě podíváme. Tak. A na závěr prosím diváky velmi krátce. Kdo je spokojen s debatou v prvním bloku? Zelená, kdo není spokojen? Červená. Tak zkusíme. No řekl bych 63% zelených... 37% červených. Tak, jak to má být, názory jsou různé. Tak pojďme nechat téma České televize, českých chlubů a tak dále stranou. Pane předsedo, vidím, že jste nadechnut. Tak... Ne, já jsem chtěl jenom reagovat, protože já nemám rád, když někdo hovoří o nějaký všichni známe a všichni víme. Já musím říct, že já dostávám přes 100 mailů denně, jak na poslanecký mail, tak na pirátský mail. A musím říct, že to, že by jsem byl zavalen masivní kritikou výkonu České televize, tak není jsem zavalen spíše jako běžnými problémy lidí od exekucí ale, přes rodinné věci. Ale v téhle debatě opravdu oddělme obsah. Když někdo řekne, všichni víme, že dostáváme velké množství, tak já většinu mailů teda dostávám úplně v jiných věcech. Ale... Já vím, ale oddělme obsah, dejme tomu zpravodajství a publicistiky a hospodaření. A upřímně řečeno, já prostě nechci se bavit o obsahu zpravodajství, to je jejich věc. Já chci objektivní zpravodajství a transparentní hospodaření, to je jednoduché. Pojďme k aktualitám. Pane hejtmane. Já jsem se koukal na jeden z průzkumů CVVM, Centra pro výzkum veřejného mínění. A 79% lidí se domnívá, že politiky jejich názory mezi volbami nezajímají. A zhoršuje se to. Když to srovnám s podobným výzkumem před 2 lety, tak to číslo je horší. Skutečně se nezajímáte o problémy lidí? 79% je dost. Tak já si myslím, že... Ne, vy osobně, teď mluvím za stav politiku. Já rozumím, ale myslím si, že to tak úplně pravda nebude, protože já mám vlastní zkušenost, jezdím mezi lidi pořád, udělal jsem plno projektů ve vztahu ke komunikaci s lidmi, projekt Hejtu hejtmana. Teďka jsme udělali projekt Oholmě, to je taková specialitka, ke které se možná dneska ještě dostaneme, ale v každém případě dneska máme pořád před volbama, takže pokud by to bylo v této optice vnímáno, tak bude zájem o lidi pořád, protože každý rok jsou nějaké volby. Ale nemyslím si, že jsou politici pouze uzavření v nějaké bublině. Mohou být takoví politici, ale většina z nás si myslím, že snaží se naslouchat lidem, jezdí mezi ně a poslouchají jejich problémy. Cítíte také ten větší zájem o politiku, že lidé se o politiku prostě víc zajímají a zejména o tu lokální, o události v městě, kde žijí, přímo v místě, kde žijí. Lidé jsou aktivnější, všichni známe různé náplavky, farmářské trhy. Lidi jsou aktivnější. Máte ten pocit vy jako, já vím, že
hejtman není komunální politik, ale... No tak hejtman je takový větší komunální politik, takže to jste trefil úplně přesně. Se mezi lidmi pořád vyjíždím po regionu a lidi skutečně zajímají naše problémy, vůbec jako kraje třeba, a jejich problémy sdělují. Oni mě to sdělují na Facebooku, sdělují mi to právě v tom projektu Hejtu hejtmana. Mají odvahu, napíšou mi, s tím jsou nespokojení. Já jim na to odpovídám, snažíme se hledat společně řešení, podporujeme různé projekty, které jsou ve prospěch třeba handicapovaných a podobně. Takže myslím si, že to je ta správná cesta, že lidé už se méně bojí a více komunikují, jenom je potřeba jim dát šanci. Pane předsedo, 80% lidí, takřka 80% lidí si myslí, že nemají šanci ovlivnit celostátní problémy. Že to, čím je jaksi politika lokálnější, tím mají pocit, že můžou ty otázky ovlivnit. Ale u těch celostátních 80% lidí si myslí, že to nemůže ovlivnit. Já myslím, že to je logické, protože na obci, a jsem také v městském zastupitelstvu, vidíte ty konkrétní věci, o kterých se rozhoduje. Jestli bude někde nějaká stavba, třeba bazén, nebo jestli se někde něco opraví, je to vidět bezprostředně a ta záležitost pro lidi je samozřejmě daleko srozumitelnější. Na druhou stranu je to samozřejmě trend, který není dobrý, protože lidé potom mají takový dojem, že skutečně nelze nic udělat. Já jsem rád, že se s lidmi setkávám poměrně často. V poslanecké kanceláři jsem měl včera další lidi, kteří se na mě obrátili, a myslím si, že je také důležité s těmi lidmi komunikovat napřímo, což jsem dělal, projel jsem velkou část kraje zase před volbami a zároveň teď jezdím do regionu, navštívil jsem několik set firem za ty roky a bavím se i s těmi lidmi, kteří tam dělají, a myslím si, že oni mají někdy představu, že v té vládě sedíte a hned to změníte. Ale ono to není tak jednoduché. Na té obci je to samozřejmě, řekl bych, trochu rychleji no, ale vidět. Víte, když se 80% lidí myslí, že nemůžou na celostátní úrovni věci ovlivnit, tak je to chyba vás, politiků, že jim to neumíte vysvětlit, jak to chodí. Protože 80% lidí, když parafrázuji jednu slavnou reklamu, myslím, že to bylo na nějakou realitní kancelář, která se chlubila tím, že má 1 000 000 klientů, tak říkali 1 000 000 of clients cannot be wrong. 1 000 000 lidí se nemůže mýlit. 80% lidí se nemůže mýlit, když to parafrázuji. Víte, já myslím, že pravda se nedá odhlasovat a že je nějaký většinový názor, neznamená, že ještě je správný. Je to otázka emocí. Emoce, tam hrají zásadní roli emoce. A samozřejmě, že je to vina i nás politiku, že ti lidé tu emoci v sobě mají. Samozřejmě je to i nesrozumitelnost často toho, že legislativní proces nějakou dobu trvá a že má nějaké náležitosti, a ono skutečně, pokud se ta země spravuje, pokud se jenom direktivně něco neřídí, tak to má taky svoji logiku. Zůstaneme u čísel. Teď mám otázku na pana hejtmana a pak hned na pana předsedu Bartoše. Z jednoho z těch výzkumů vyplývá, že 70% lidí není ochotno na sestavení vlády dát více času než 6 měsíců. A to už se tak jako blíží limitně nule, ten čas. Já vám rozumím, jenom já jsem se hlásil ještě k té předchozí záležitosti. Tam bych chtěl říct, že ti lidé budou přesvědčeni o tom, že jim rozumíme a že je slyšíme, když jim dáme výstup z toho, co po nás chtěli. Když za mnou přijde do poslanecké kanceláře člověk, má problém, téma, my jej vyřešíme a potom je s ním odkomunikujeme zpátky, tak ti lidé vidí, že ta jejich připomínka šla na úrodnou půdu. Tak není to jenom tak úplně. Ale co se týče tady těch 6 měsíců, tak vláda byla jmenována někdy začátkem prosince, mám dojem. Já vím, takže ale volby byly v říjnu a ty lidé to tak nevnímají, že to bylo teprve začátkem prosince. On mi to tady říkal, pan předseda Babiš, ale já jsem vidíte. S tím nesouhlasil. No, protože lidé volili v říjnu a lidé rozhodovali v říjnu a máme jaksi druhou polovinu března a pořád tak jako nic. No. Určitě, ale ani já z toho nemám radost, že ještě nemáme postavenou vládu, ale no, vládu máme, ale nebe bez důvěry, to je taková vláda, která dostane důvěru. Ano, podívejte se, vláda bez důvěry funguje tak, jak vláda s důvěrou. To zase nemáte úplně pravdu. Prostě vláda musí fungovat, musí makat. A já se teda nechci s váma hádat, ale víte, když chcete něco změnit, tak potřebujete poslaneckou sněmovnu, protože to je věc legislativní. Když chcete udělat nějakou reformu, tak musíte změnit zákon. Když nemáte důvěru, tak vám ho nikdo neodhlasuje. A upřímně řečeno, to můžete makat, jak chcete. Že? Určitě já s váma souhlasím.
Já s vámi souhlasím, ale samozřejmě drtivá většina stran měla program Antibabiš a teď mají problém s tím se transformovat do toho, aby podpořili nějakou vládu, takže není to zas tak jednoznačné, jak teďka říkáte, ale já mám samozřejmě také špatný pocit z toho, že ještě vládu nemáme, vládu s důvěrou, a myslím si, že děláme všechny kroky a že nebude dlouho trvat a vláda s důvěrou bude. Víte, já poprosím režii tady o časomíru. Já se snažím vám dávat prostor vyrovnaný a je vidět, že pořád hovoříte nejméně, pane hejtmane, 4 minuty 30 sekund, nebo 30 vteřin, sekund, to se říkalo dřív. 4 minuty 50 vteřin, pan Bělobrádek, 6 minut, pan Bartoš, tak já jsem chtěl jenom, jak jste byl takový nervózní, že pan hejtman pořád mluví nejvíc. Ale... Ne, já zkusím rychle. Tak k té věci samozřejmě nemáte úplně pravdu, že? Protože v té sněmovně ty zákony se schvalují tou sněmovnou a ty může předkládat skupina poslanců, to nemusí být vládní. Já vím, ano, ale předkládat. Pane předsedo, co bychom si povídali? Když tam není domluvena většina, no tak ten zákon neprojde. Sněmovna jako schvaluje zákon a samozřejmě v zájmu, aby byla vláda. Ale k té první otázce, já pevně doufám, že to, jak jsme my tu politiku začali dělat před 9 lety už, takže my jsme v těch 20%, kde ty lidi cítí, že to, co jsme říkali, děláme, chceme to realizovat a máme i nějaký progres, protože od těch voleb prostě my jsme neslevili a Pirátská strana oproti všem jiným stranám, teda kromě ještě Hnutí ANO, kterému stále rostou preference, tak prostě jde nahoru a ty lidé se nás denně ptají, co se stalo ve sněmovně. My jsme aktivizovali, to se nikomu historicky nepovedlo, obrovské množství ne prvovoličů, ale nevoličů, co byli zklamaní z politiky. Tak asi vám to funguje, protože další výzkum. Já jsem sněmovna, tam jim nepadají servery, ale lidé se dívají na záznamy ze sněmovny. A jestli víte, jak vypadají záznamy ze sněmovny. To jsem tady říkal v jedné debatě. Občanská oběť pro ty lidi. Ne, já opravdu, když nemůžu spát, to začíná někdy o půlnoci a čas od času se na to koukám. Já tam teda začerním to logo ČT20. To byl vtip. To byl pokus, přelepený, ne? To byl pokus o vtip. Ale je to teda šílený, no. Nicméně, vaše vystupování evidentně funguje. Lidé vás prostě mají rádi. Podle jednoho z průzkumů, a myslím, že to byl STEM, kladně hodnotí vaši činnost 36% lidí. Přičemž nejkladněji hovoří pana předsedu Babiše, 48, ale přesto jste druhý nejpopulárnější politik, nebo politik, který je hodnocen kladně. Druhý nejpopulárnější politik, co tomu říkáte? Na to, že ještě před půl rokem tak vás lidi moc neznali. No to není soutěž, ono to není soutěž krásy ani oblíbenosti. Tak samozřejmě, když... No těší vás to, ne? Tak je to jako třeba v biznise a to musíte asi taky znát. Když prostě děláte něco, v co věříte, děláte to poctivě, neženete se primárně za tím úspěchem, ale chcete měnit ty věci, tak já prostě věřím, že v nějakým tom vyrovnaném světě to prostě to ovoce přinese a to je to, co lidi ocení. A jestli jim něco chybělo na politice, tak je to autentičnost, tak je to opravdovost. A jestli něco Piráti od té nuly, kdy jsme začínali před 9 rokama, přinesli, tak je to prostě 8 let dobrovolnický práce a ta sněmovna, kde prostě tam to hučí jak v úle 22 Pirátů, tam je každý den v tom našem poslaneckém klubu a prostě pracujeme. A já si myslím, když to takhle funguje, tak ty lidi prostě to ocenějí. Takže já jsem určitě rád za to, že v těchto těch výzkumech a děkuju všem, co tam hlasují nebo ukazují nějaké karty, já nevím, jak se to dělá, ale vždycky s pokorou. No. Pane předsedo, ta autentičnost politiků, pane předsedo Bělobrádku. Já jsem o tom hovořil v několika debatách s prezidentem republiky, v týdnu s prezidentem, že zdá se, že autentičtí politici lidi teď zajímají nejvíce. Já jsem tomu trošku říkal tak trochu celebritizace politiky. Vidíte to taky tak? Tak to, že ty programy nikdo nečte. On se na to stěžoval, pan předseda Zaorálek, oni nám to nečtou. A že lidé... Víte, pane Soukupe, personifikace nebo personalizace politiky je trend, který není jenom v České republice, ale je to fenomén, který je už delší dobu ve vyspělých demokraciích a zároveň je to něco, co dává i určitý nádech takové show, že lidé mají rádi někoho, kdo je něčím neobvyklý, kdo něčím vybočuje z řady a když se podíváte... Tak to, je pravda, že Tomio Okamura, Ivan Bartoš z řady teda vybočujou. Andrej Babiš, Václav Klaus. Mě znáte, pane předsedo, já to myslím dobře. Také přemýšlím, zda si na čelo nenechám vytetovat, ať je KDU ČSL nebo něco podobného, abych zaujal. Nicméně ve finále to, že lidé skutečně
vnímají tu politiku poněkud jinak než dříve, je určitě pravda. Souvisí to i s tím, že třeba se méně čtou noviny, více se lidé pohybují na internetu a zároveň i na tom internetu jsou změny, protože dříve četli články, dneska už spíše jenom nadpisy nebo koukají na videa. Mimo jiné, váš místopředseda Jiří Mihola navrhuje teď, že by byl zákaz nedělního prodeje. To máte špatné informace, pane Soukupe. Já mám informace takové, že obchody nad 200 metrů čtverečních by v neděli měly být zavřeny. To máte špatnou informaci, pane Soukupe. Nic takového. A co teda říkal? Já to čet. Tak to čtete asi nějaké fake news. Ano. Tak si zahrajme na Saturnina a uveďte to na pravou míru. Možná, kdybyste sledoval Českou televizi, tak... Ten zákon, který ten návrh zákona se soustředuje na státní svátky, nikoli na neděle. O nedělích není žádná debata. Jde o to, že teď jsou jenom některé svátky a jde o to, aby státní svátky skutečně mohly sloužit co nejširšímu množství lidí k tomu, aby ty svátky skutečně slavili a nikoho... Takže neděle ne, neděle pořád. Ne, o neděle vůbec nešlo, ano. O neděle nešlo. Tak to bylo fake news a nekoukal se na Českou televizi. Ano. Za ten vtip nebo ještě vám aspoň, nebo aspoň Český rozhlas zkuste. Český rozhlas. No, to je dobrý podnět, já se na to podívám. Pane hejtmane, pojďme ke konkrétním věcem, které v posledních týdnech se udály a podle mého názoru lidi zajímají. Zlaté padáky. Vy jste vyhodili šéfa České pošty pro neschopnost. Celkem tomu rozumím, chápu, nekomentuji. Co mě ale šokovalo, že ten pán odchází s zlatým padákem 8,5 milionu. Co s tím? No, problém je v tom, že pravidla jsme nenastavili. Víte, kdybych měl podepsaný zlatý padák, 8,5 milionu a byl náhodou ředitel České pošty, tak přijdu za novým ministrem a říkám, pane ministr, prosím vás, nemohl byste mě vyhodit? Já vám rozumím úplně přesně. Samozřejmě to jsou nehorázné věci, které se odehrávají. Snažíme se právě proto dělat takové změny, aby k těmto záležitostem vůbec nedocházelo. My jsme proto, aby lidé, kteří poctivě pracují a jsou to třeba ředitele těch velkých firm, aby byli taky dobře zaplaceni, ale nemůže se odehrávat to, že dostávají takové věci, jako jsou zlaté padáky v takovýchto částkách navíc. Takže nám by se asi všechno. Stalo by to za to nějakou revizi, co tam kdo určitě podepsal. Ano. Já si pamatuju, že podobný problém byl v Českých dráhách, kde vyhodili ředitele a pak se s ním soudili. Naštěstí ty České dráhy to vyhrály. Ten se taky soudil o nějaké hrozné miliony. Teď zase Česká pošta. Nemělo by tedy vaše vláda, udělat nějakou kompletní revizi takovýchhle šíleností? Určitě ano. Samozřejmě stanovisko třeba pana Fialy z ODS je, že bychom měli topit a svítit a o nic jiného se nestarat. Takže to je ten problém. Samozřejmě starat se musíme a v každém případě takovéto nehoráznosti se dít nemohou. Takže já to vidím na tu revizi určitě. Proto je, třeba vidíte, že pan ředitel už skončil, ale ty smlouvy jsou podepsány a bohužel s tím neuděláte nic. Pak už můžete jenom zabojovat a zkusit se soudit. A třeba bude ten soud úspěšný a ten padák nakonec nedopadne. Nebo respektive dopadne, ale bez padáku. Panové, my jsme teď hovořili o věcech, které se... Pane předsedo, já se omlouvám, mám jenom jedno vajíčko. My jsme teď hovořili o věcech, které zajímají lidi. Mě by možná zajímalo, jak blízko jste k lidem. Tady vedle naší televize, to jste viděli, je prodej na Lidl. Já když jsem tam jel, tak jsem se stavil na nákup. A ty mě zajímalo, jestli tušíte, kolik to stojí, ten chleba. Je to dárek? To si budeme moct odnést sobou? Určitě, já to nějak vyúčtuju. Je to čerstvý krajíc. Tak já samozřejmě nevím, on ten chleba se pohybuje nějak, tento je asi kváskový, jak se tak dívám, takže to bude někde kolem 30 korun plus minus, ale taky ta gramáž. Tady píšou podmáslový chleb 24,90, to je docela dobrý. To omlouvám. Mléko. Mléko Pilos, no já bych typoval tak mezi 17 a 20 korunami bude stát. No. Jste úplně dokonalý. 16,90.
Vajíčka 10krát. Klec. Tak my teda chodíme pro z Malochovu, no a dobře, tak 3,90. Jak jste na to přišel? 10 vajíček, 39,90. Panové, teda, já vám to tady nechám. Panové, jste dokonalí. Není kachní? Není. Tady píšou... Ne, je to slepice. Vajíce M, 10 klec. Kachní. Ale kachní není. Já bych teda pana Bělobrátka doplnil, kachní není, protože jako veterinář to pozná, já jako zootechnik taky. Panové, teď nás přeruší reklamní přestávka, budeme pokračovat za 6 minut. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání pan Bělobrádek, předseda KDU-ČSL, šéf Pirátů. Takový bouřlivý aplaus, to bylo pro předsedu KDU-ČSL. Ještě jednou. Pan Bartoš, šéf Pirátů. A pan Okleštěk, ANO 2011. Tak, pánové, já musím říct, že mě debata tedy mimořádně baví. A musíme zrychlit. Pane předsedo, vy jste přišli s pro mě zajímavým návrhem. Mně blízkým. Ta kumulace funkcí. Všichni známe sběratelé funkcí. Na komunální úrovni, krajské i celé. Pane předsedo, jestli to třískne to vajíčko? No. Přišli jste s návrhem to omezit. Omezit kumulaci funkcí a hlavně omezit počet platů, které jsou za to pobíráni. A má to přijít na pořad jednání příští sněmovnu? No, my jdeme, vždycky příkladem, takže u nás byli samozřejmě zvolení lidé, a myslím, že tady někde v publiku je i bývalý starosta Mariánských Lázní Petr Třešňák, byli zvoleni do poslanecké sněmovny, tam je práce jak na kostele. Tam je hodně práce a ty funkce jsou náročné a já, když se podívám třeba na performance, já nevím, teď tady není nikdo ze sociální demokracie, pana Dolínka, který má v Praze na starost dopravu a zároveň je poslanec a jak vypadá doprava v Praze. Toho znám, to jsem viděl ty billboardy, vždycky jsem stál v zácpě. Když jsem stál v zácpě, druhý... tak na mě koukal billboard no. Dolínek, vyřeším vaše problémy s dopravou. Jsou notoričtí sběratelé funkcí a trafik, že jo, některý ty dozorčí rady jsou taky za solidní peníze, ty lidé jsou třeba v 5 dozorčích radách, a tak my si myslíme, že aby ten člověk mohl dělat tu práci pořádně, tak by se měl primárně soustředit podle té úrovně, a ta poslanecká sněmovna či senát jsou z našeho pohledu prostě nejvyšší funkce, když opomeneme ministerskou, a podle mě, a my jsme hodně pracovití a té práce je fakt hodně, takže já si myslím, že dělat dobře tu práci, a pan hejtman třeba mě vyvede z omilu, jako prostě profecky ty rezorty. Prostě více takovýchto funkcí, jako je poslanec, senátor a tak dále, se spravedlivě, poctivě zvládnout nedá. To je podstata vašeho návrhu. A pokud už se to tedy někdo k tomu hlásí a pokusí se to dělat, tak by měl pobírat jednu mzdu. No, tak jsem, tak jsem myslím, pochopil, že jsem váš návrh správně. Já si myslím, že jako adekvátní, protože buď to člověk, teda se mu to prolíná a pracuje nějak třeba na jednom tématu i ve svém kraji, ale prostě já si myslím, že ta kumulace funkcí je nežádoucí. Co vy, akumulace funkcí? Já nevím, o čem je řeč. Já jsem četl, že toho máte taky víc. No, tak... Mám toho samozřejmě víc. Já jsem začal hejtmanovat vlastně v loňském roce a potom jsem kandidoval do poslanecké sněmovny. Při volbách do sněmovny jsem dostal 4x tolik hlasů, co jsem dostal, když jsem kandidoval do Olomouckého kraje. A já potřebujete jsem zvyklý mít pracovat asi jak Piráti, možná i trošičku víc, nepodceňuji nikoho, ale samozřejmě podívejte se na mou účast a na mou práci ve sněmovně, podívejte se na práci na kraji, a v okamžiku, kdy mi kolegové na kraji nebo ve sněmovně řeknou, že nejsem přínosem, tak okamžitě se nad tím vážně zamyslím a budu řešit. Tady je spíš problém v tom, že lidem nevadí, že pracujete hodně. Lidem vadí, že máte víc peněz. A ten problém já jsem si vyřešil vnitřně tak, že podporuji dobročinné účely, mám plno smluv, mám plno sociálních témat, která podporují finančně, já jsem se s tím problémem vyrovnal, protože lidem primárně skutečně nevadí práce, ale vadí příjmy, já jim rozumím, já toho také nechci zneužívat, proto se k tomu tak stavím. A co se týče dozorčích rad, počkejte, ale já mám těch prací skutečně hodně, tak aby kolega Bartoš byl z mé strany poučen, tak já jsem třeba v dozorčích radách, ale tam nemám ani korunu, tam jsem proto, že tam prostě zastupuju buď to sněmovnu nebo kraj a dohlížím na to hospodaření v těch institucích. Logicky mně přijde
že práce na komunální úrovni, kdy na vás lidé vidí, kdy vidí, co děláte, je kontrolovatelná. A pokud lidé vidí, že nic neděláte, jenom sbíráte funkce, tak vás prostě příště nezvolí. Mě spíš vadí takový ty dozorčí rady a tyhle ty věci, kde lidé vůbec neví, co se tam děje a pobírají za to docela slušný peníze. Já když jsem se věnoval Martinu Romanovi, tak ten říkal, že je v dozorčí radě Českých drah a věnuje tomu 3 hodiny měsíčně. Jo. A ještě říkal, že tam je proto, že má zkušenosti s řízením velkého podniku. No, tak já nevím, jestli se dá velký podnik řídit 3 hodiny měsíčně. No. Něco dělám špatně, no, ale... To budou ty smlouvy s těmi zlatými padáky asi, jo. No. Takže já bych chtěl být... Já mám trochu alergii na ty dozorčí rady, víte. Já bych taky byl rád úspěšný, za 3 hodiny dokázal něco řídit, ale... To skutečně nedokážu. Já když něco dělám, tak to dělám naplno a neberu si prostě servítky, soboty, neděle, to mě nezajímá. Pane předsedo Bělobrádku, samozřejmě předpokládám, že se vyjádříte ke kumulaci funkcí a k návrhu Pirátů. A mě ještě zajímá jedno téma, financování politických stran a jak hodnotíte ten nový úřad pro dohled nad financováním politických stran. Co se týká kumulace funkcí, tak já myslím, že dává určitý smysl, když je člen vlády poslancem, konečně bere za to jeden plat. Poslance dělá člen vlády zadarmo, ale i tak je to poměrně složité a tam si dovedu představit nějaký klouzavý mandát. Zase by to bylo nespravedlivé, protože u senátora by to nešlo. Ale vždycky záleží, jestli skutečně se třeba řadový zastupitel a pak máte nějakou funkci, nebo když jste zároveň v nějakých 2 vysokých, zase když jste třeba předseda výboru ve sněmovně a zároveň jste starosta, tak to je velmi složité. Na druhou stranu se část té agendy překrývá. U poslance a člena vlády je to v podstatě hodně podobné. Na druhou stranu já jsem přesvědčen, že u lidí, kteří skutečně ty funkce kumulují, tak také tam byli zvoleni. Já osobně si myslím... Přesně logicky, poslanec a člen vlády, to se přizná, že by mi asi tolik nevadilo. Co už by mě vadilo, by byl poslanec a člen dozorčí rady dráh pošty. Co se týká těch dozorčích a správních rad, tam si musíte uvědomit, že když jste tam třeba jako starosta nebo jako hejtman, tak jste tam skutečně často za 0 korun. To znamená, z toho nic nemáte a je to dokonce i podmíněno. Stejně tak jako ve výborech na krajském zastupitelstvu, když jste člen zastupitelstva, tak za to nemáte nic někde za to máte peníze, takže je to velmi odlišné. Každopádně jsou skutečně správní a dozorčí rady, kde neberete nic třeba na vysokých školách, takže to je velmi rozdílné a jsou některé dozorčí rady. Ale víte, o čem mluvím. Určitě, které mají. O tom najít si teplé místečko, pokud možno dobře placené, abych moc nepracoval. Což všichni víme, že politici docela často dělali. To nějak starosta neobávám, je dozorné. Víte, pokud zastupitel je člen dozorčí rady vodárenské společnosti v městě, tak je to samozřejmě pochopitelné. Já v žádné dozorčí správní radě natož placené, kromě univerzity. No vlastně, kde všude jste? U Evropské akademie pro demokracii jsem ve správní radě Institutu pro křesťansko-demokratickou politiku a jsem ve správní radě veterinární a farmaceutické univerzity a nikde nemám ani dozorčí korunu. Rada drah nebo tohle? To ne, tam nejsem. A tak já myslím, tak co říkáte angažmá pana předsedy Bělobrádky? Zelená nebo červená? Nějaké červené tu jsou, ale já myslím, že pan předseda si docela zaslouží tu zelenou. No. K tomu druhému, co jste říkal, tak samozřejmě to je jiná věc. A... Jo, pane Bartoši, taky nic. Dozorčí rada nebo tohle? Tak my na to děláme výběrová řízení podle kompetencí a já vedu výbor pro veřejnou správu regionální rozvoj a mám hodně práce. Promiňte, mám ulpívavé myšlení. Pane předsedo, pokračujte. Tak ještě jednou tu vaši otázku, kdybyste mi prosím zopakoval, teď jste mi sebral myšlenku. To financování těch politických stran. Já si myslím, že je to naprosto v pořádku, že se kontrolují politické strany, jen to bohužel někdy došlo do takových absurdit, že jsme nemohli vylepovat plakáty sami, ale museli jsme to dělat přes nějakou agenturu. Myslím si, že v některých případech skutečně ten výklad byl příliš přísný, ale to, že se udělal pořádek v tom, že je tam limit, to je v pořádku, má vyhrávat ideje a program a ne peníze. Myslím si, že je v pořádku to, že se všechno má dávat na transparentní účet, to je také v pořádku, takže s tím větší problém nemám, ale myslím si, že je potřeba ještě projít 1-2 volbami, abychom našli ty chyby, které se projevují potom v praxi. Pane hejtmane, smysl té otázky je takový.
Ta myšlenka regulovat výdaje politických stran a dostat je pod kontrolu, transparentně, je bezpochybně v pořádku. To je jasné, o tom není potřeba diskutovat, aspoň doufám. Ale mně jde o to, jestli ten výkon toho nově zřízeného úřadu tomu odpovídá, jestli je také v pořádku. A nebo to nebo dopadá tak, jak většina různých rad a úřadů, když je obsadí politici. No. Tak já té otázce rozumím. Já si myslím, že tak, jak my politické subjekty se hledáme a zkoušíme vlastně, co jsou ta pravidla, jak jsou nastavena a zjišťujeme, tak takové zkušenosti sbírá i ten úřad, který jsme k tomu zřídili, ale myslím si, že je to naprosto v pořádku, že je transparentní účet, že jsou transparentní dary, že máme prostě to naše hospodaření pod kontrolou a ten úřad to si sedne. Já si myslím, že ještě skutečně jedny, dvoje volby a bude to fungovat jak na drátkách a nikdo nebude nikoho kritizovat a budeme všichni bez problémů, protože dá se říct, že skoro každá strana měla nějakou pokutu od tohoto úřadu, ale jsme v plenkách, takže já si myslím, že se to zlepší. Tak já doufám, že ten veřejný slib tedy bude platit, protože logicky politici nebo ty politické strany nemají moc velký zájem na to, aby ten úřad fungoval dobře, protože mají zájem na to, aby to nějak jako... Tak my máme zájem, aby to fungovalo. Tak vy oba dva jste řekli, no objektivně, ale oba dva jste řekli, pan předseda Bělobrádek i vy, že jak si na to máte zájem a že myšlenka je... Určitě. Já myslím, že to celkem zaslouží, ne? Zelenou, co? No. Pane předsedo, vy jste takový nadechnutý. My jsme měli transparentní účet od vzniku Pirátské strany, registru smluv jsme měli ještě než to bylo cool jako strana, děláme veřejné výběrové řízení, všechno máme na internetu a jediné, co nás trošku mrzelo, ale není to, nemuseli jsme si pořizovat agenturu, jenom všichni naši lidi, kteří se rozhodli dát si vlajku někam nebo banér, tak jsme je měli v evidenci, jak vyžadoval zákon. Byl to trochu, jak se říká, oprus, ale my jsme 8 let všechny naše smlouvy zveřejňovali, takže pro nás to být transparentní není otázka zákona nebo úřadu, pro nás to je standard. Tak, no dobře, tak, paní poslankyně, už jste se dlouho nedostala ke slovu. Já jsem se snažil tady najít témata, pokud možno atraktivní pro lidi, pro co největší počet lidí. Já vás teď poprosím o otázku směrem k našim hostům. Z vašeho pohledu na téma, které je nejpalčivější. Z vašeho pohledu. Nesnažte se, jak si zjistit, co by zajímalo pány, ale co zajímá vás. Dobře, ale dovolte mi ještě, abych ocenila, že vaši hosté znají teda i ty ceny potravin. No to já musím jsem to teda, tady držel v ruce. Musím teda konstatovat. Já jsem teda, pane předsedo, Bělobrádku úplně z toho... Ne, mě to pan Soukup prozradil. My jsme se tady s kolegyní shodli... To je fake news. Ne, my jsme se tady s kolegyní shodli, že známe i řetězec, ale nebudem dělat reklamu. Každopádně bych teda ocenila i u pana předsedy Bělobrádka, že teda zná cenu vajec, ale je vidět, že se evidentně v orientaci, nebo že se neorientuje ve velikosti vajec, bohužel. To byl vtip, víte. Já jsem veterinář, to je potřeba tak, pochopit. A teď paní poslankyně. Nejpalčivější témata, no, já nevím, z jaké strany bych to měla vzít, jaké téma je pro vás asi nejpalčivější v rámci jednotlivých stran uskupení. Já to vezmu z té své strany, protože, nebo z té své strany, z té problematiky, které se zabývám, a to je sociální téma. A musím říci, ať je to dostupné bydlení pro naše občany, protože, jak se si všichni víme, ti, kdo skončí školu, chtějí zaměstnání, chtějí založit rodinu, tak druhým tématem je, jak tu budu bydlet, kde budu bydlet, za jaké peníze. Bydlení, myslím, že určitě to je velké téma naší republiky. A samozřejmě jsou to ale i nízké důchody na úrovni příjmové chudoby, to je velká realita. A další věc je i otázka samoživitelů. A podle statistik vlastně vycházejí čísla, že až třetina samoživitelů se dostává na právě okraj té chudoby. A myslím si, že i v rámci poslanecké sněmovny se toto téma začne projednávat, protože, jak možná víte, my jsme vlastně předložili zákon o zálohovaném výživném a je to jedno z témat, které je i kontroverzní, to neříkám, ale někteří kolegové, kolegyně s tím mají problém. Ale myslím si, a chtěla bych se teda zeptat, jak na to koukáte vy, protože tady je opravdu potřeba pomoci těm rodinám, kteří bohužel se dostávají do těchto problémů. Já vyberu z těch otázek jednu. Pane předsedo Bělobrádku, co to bydlení?
zadlužování. Jednoduchá otázka. Lidé si půjčili 1,2 bilionu korun na hypotéky a v vlastnickém bydlení jsme skoro šampioni. Vedle toho vidíme, jak rostou ceny nemovitostí. Tak co s tím? Mají si lidé půjčovat dál nebo podporu nájemního bydlení? Prosím krátce, rychle, intenzivně. KDU-ČSL má projekt dostupného bydlení, který ve spolupráci s obcemi a městy má využít ten majetek, který mají obce a který se dá přestavět na byty. Stejně tak je důležité, aby byly skutečně sociální byty, ale ty nemohou být pro každého, kdo si řekne, že nemá, ale musí být skutečně pro ty, kteří si jinak poradit nemohou a musí to být pomoci k své pomoci tam, kde to jde. A třetí věc je, že samozřejmě, jak jste to řekl, u nás je snaha u každého mít vlastnictví bytu jinde ve světě. No, ale co ty lidé mají dělat, protože zadlužovat se musí, protože nabídka nájemních bytů prostě neexistuje. Ano, a tam je otázka také, proč spousta obcí privatizovala ten bytový fond. Ono to často bylo, protože byl zanedbaný a ty investice, které by do nich ty obce musely dávat, takhle to neměly provozní peníze. S tím je potřeba tedy postupovat právě spolupráci s obcemi, tak, aby bylo dostupné nájemní bydlení, jak už sociální, tak to dostupné pro i lidi, kteří nejsou pod tou hranicí. A zároveň jsem přesvědčen, že je potřeba pomoci i lidem, aby jim zůstávalo více peněz, třeba když mají rodinu, tak, aby jim více peněz zůstávalo na hraní. Velmi krátce, pane předsedo Bartoši, měla by existovat nějaká státní politika nájemního bydlení? Tak v loňském roce... Jakým způsobem podpořit stavby, ať už developerů, obcí, které by sloužilo k pronájmu a nikoli ke koupi? Tohle to je velmi důležité téma. My jsme to zvedli tam, kde skončil zákon o sociálním bydlení. Už jsme měli dokonce několik seminářů v rámci poslanecké sněmovny, kde byli zástupci ministerstva, byli tam starostové, byli tam svaz měst a obcí. Ten problém je takový, a tady to zaznělo správně, ten Česká republika vygeneruje každý rok 150 tisíc rodin, lidí, kteří schánějí to bydlení. A ta bytová nabídka prostě... No a oni si musí půjčit, protože... A to je špatný postup a vlastně... Takže se zadlužují a zadlužují a zadlužují. A ty státní, právě ty státní subvence, nebo respektive tam, kde vám vracejí ty úroky, tím vlastně živíme ten komerční sektor a to řešení není. A ta bytová politika skutečně má být taková... A já to víte, kolik vykázali zisk tři největší banky, ČSOB, Komerční banka? Nemám tu spositelná. Za loňský rok 47 miliard, jenom tři banky, které tady jsme u těch ani neoddanili. Ale já jsem chtěl říct jenom jednu věc. Ten problém je takový, a tady se furt říká to sociální bydlení, a to se špatně uchopilo už loni. To není pro lidi, kteří jsou na okraji společnosti. Ale já třeba jsem si teda vzal samoživitelku a vím, jak ta situace s bydlením je. A to jsou lidi, kteří třeba oba dva pracují a přesto potřebují příspěvek na bydlení, protože si to v tom komerčním sektoru nemohou dovolit. Takže ta politika má být namířená tak, aby těch 150 lidí ve zkrácené výstavě bytů, to trvá 8 let, než se něco postaví. Ty lidé prostě dospívali a měli nějakou perspektivu obecního bydlení a je to kontrakt státu, a správně tady řekl pan Milbájek, a těch obcí, aby tady byl prostě program, kde se dají čerpat peníze na smysluplnou bytovou výstavbu a tu pro boha neprivatizovat po tom, co se ty byty dostaví. Takže mají to řešit ty obce a města. Pane hejtmane, paní poslankyně jako problém zmínila důchody. Paní poslankyně jako problém, který ona ze své pozice vidí, zmínila výši důchodu. Výše důchodu, teď průměrná výše důchodu sotva dosahuje 12 000 korun, upřímně řečeno v Praze, když zaplatíte nájem. No, já jsem vám to říkal s tím vajíčkem, no. Se z toho vyžít nedá. Se vy od roku 2019, pokud se nemýlím, chcete zvýšit důchody zhruba o 1000 korun, což je určitě pěkné. Problém je, že chcete čerpat prostředky na to zvýšení důchodů z fondu privatizačního, řádově jde o 21 miliard. Co budete dělat v těch dalších letech, když už ty peníze dojdou v tom privatizačním fondu? Já samozřejmě bych chtěl se také vyjádřit k tomu bydlení, protože jsem nedostal šanci. Tak já jako starosta, když jsem starostoval, a starostoval jsem dlouho, tak jsme postavili v malé obci 500 obyvatel 28 bytů. Si myslím, že to jsou ty kroky, kterými můžeme jít. A samozřejmě je potřeba si uvědomit, že tady byla taková bublina, lidé prostě chtějí bydlet ve svém, protože jsme na to nebyli zvyklí. Po revoluci chtěl každý něco vlastnit a vůbec Česká republika historicky dlouhodobě je spíš situovaná tak, že chtějí lidé vlastně a nechtějí být v nájemním. A my jsme proto udělali už v minulém funkčním období změnu stavebního zákona, jenomže to, než se prolne celé do toho systému, tak to bude trvat ještě
Vy jste mě vypli radši, a už ne. Bude to trvat pár roku. Co se týče těch důchodů, tak samozřejmě já tam naprosto souhlasím s navýšením důchodu. Ty peníze budeme muset vzít třeba i se zlepšeným hospodařením státu, budeme muset vzít i třeba z toho, když budeme lépe vybírat daně, takže myslím si, že máme šanci těm důchodcům dát, co jim patří. Tam největší problém je, takže mě rušíte úmyslně, teď už jsem na to přišel, kde se pohnete, tam já vypínám. Myslíte? Chvilkama to tak vypadá, takže asi říkám nepopulární věci, ale určitě máme šanci důchodcům přilepšit a zaslouží si to, a tam nejhorší skupina byli 85+, kteří tedy dostávali úplně podtrhnuté důchody a neměli z čeho v podstatě být. Měla by se zvýšit kupní síla těch důchodců potom nějaké 2-3% a postupně by to mělo jít všechno na horu, takže myslím si, že dokážeme i zabezpečit to financování těch důchodů. Tak, teď jsem měl připravenou otázku pro bývalého starostu mého rodného města, ale bohužel přijde až po reklamní přestávce. Tak. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa dnes do studia. Běží nám vteřiny, děkuji za zájem, děkuji za skvělou atmosféru, ale prosím. Dnes do studia arény Jaromíra Soukupa přijal pozvání pan Bělobrádek, KDU ČSL, pan Piráti a pan Okleštěk, ANO 2011. Jak jsem slíbil před reklamní přestávkou, právo položit otázku má poslanec Pirátů a bývalý starosta mého rodného města Mariánských Lázní. Prosím, pane poslanče. Tak děkuji. V té vlastně poslední debatě jste zabrousili do té sociální oblasti a ano. To není tedy jenom bydlení a jak tu zaznělo důchody, vlastně i platy pečovatelek, zdravotních sester. My s paní Aulickou sedíme ve výboru pro zdravotnictví společně, ale vlastně všechno to se odvíjí i od veřejných prostředků a nakládání s nimi a to, jak jsou hospodárně vynaloženy. Takže se vlastně můžete vrátit úplně zpět k té debatě, zpátky, kdy to začalo debatou o České televizi a tím, jak hospodárně nakládá, a k té začerněné smlouvě. A vlastně to zaznělo, že Piráti předložili návrh nebo novelizaci zákona o registru smluv, který byl postupně vlastně okleštěn. Takže já bych se zeptal možná i pana poslance Okleštka a hejtmana, protože jak jistě ví, tak ten zákon, tedy sice v tom prvním čtení prošel a byl přikázán mnoha výborům, aby ho projednali. A jedním z nich je vlastně petiční výbor, na kterém to tuším šlo dnes. A pokud mám správné informace, já si věřím, že jo, jestli si je správně pamatuji, tak na návrh pana poslance, tuším z KSČM, pana Luzara, padl návrh na zamítnutí. A proto zamítnutí vlastně hlasovali, tuším i poslanci, pro zamítnutí hlasovali poslanci z ANO, konkrétně, pokud si pamatuji, tak paní Válková. Takže dotaz je, jakým způsobem to vlastně hnutí ANO myslí s tou transparentností, zveřejňováním smluv, pokud vlastně hned nyní už v této první fázi tento zákon chtějí zatípnout a nepustit ho dál. Pane hejtmane, otázka na... No, teď jste ji slyšel. No, já jsem úplně té otázce nerozuměl. Já jsem tedy dneska na petiční výboru nebyl, ale nehlasoval jsem tam, ale petiční výbor řeší petice. To už je v tom názvu toho výboru. No, ale jste poslanec, ne? Rozumím, ale to nebylo na plénu poslanecké sněmovny tady toto. To bylo na... Prosím? Bylo to na výboru, neříkám, že hlasování na výboru předjímá pak to samotné hlasování na plénu. Nicméně se z toho dá něco i logicky usoudit, jakým způsobem se pak poslanci jednotlivých partají budou chovat. Já jsem právě tady špatně rozuměl, jenom ta otázka bylo, co jsme zamítli, protože skutečně tady... No, tady se, když se ta otázka zobecní, tedy abych to zrychlil, transparentnost zveřejňování smluv a registr smluv. Jestli tedy ty různé výjimky a osekávání a oklešťování, je tedy cesta. Myslím, že to je jedna z mála šancí, kdy můžu své jméno dostat na veřejného prostoru, tak určitě si myslím, že to je špatně. Jo, takže já se přimlouvám za to, aby byly smlouvy zveřejňovány, aby byly transparentní, tak pokud uvidím ten případ, tak já se vám k tomu vyjádřím konkrétně, ale za mě můžete počítat s tím, že já jsem pro transparentní smlouvy a určitě, aby byly zveřejňovány. Tak děkuji, budu rád. Tak,
My jsme tady nakousli, pane předsedo Bělobrádku, téma bank. A já bych tady chtěl upozornit jednu nepříjemnost. V reklamní přestávce nám spadlo to dotyčné vajíčko, které jen jsem ho opustil. Absolutně přesně. Jen jsem ho opustil, tak spadlo. V té ceně odhadl a pan chtělo předseda Bělobrádek v tom nejede. Chtělo ono za mnou, samo. Jak jsem tady nebyl, tak mě pronásledovalo. Ale my jsme nakousli téma bank a těch olbřímých zisků. 47 miliard korun vydělali, vykázali čistého zisku tři největší banky. Vede se debata o sektorové dani, tedy dani v oborech, které vykazují mimořádné zisky, ať by to byly telekomunikace nebo banky. KDU ČSL a sektorová daň, podpoříte to? KDU ČSL byla připravena k sektorové dani a podpořili jsme, aby byla v oblasti hazardu. Tam to podle nás dává smysl. Jinak, když jsme to řešili s Pavlem Kysilkou, tak ten naopak doporučoval, aby ty zisky, které se skutečně vytahují ven, byly spíše motivovány tyto firmy, aby je reinvestovaly tady v České republice. Takže ani Tobinová daň, o které se uvažovalo i celoevropsky, nebo nějaká taková obdoba sektorové daně, tak podle nás by nakonec stejně byla obcházená a to, že banky tady skutečně mají velké zisky a vytahují ven, je určitě pravda, ale spíš bychom měli se snažit, aby je tady reinvestovali, anebo to řešit potom na celoevropské úrovni, protože ten problém úzce souvisí samozřejmě i s daňovými ráji a s tím, že se i daní jinde než v České republice. A to jsou obrovské peníze, které utíkají a ty by se daly použít ve zdravotnictví, v sociálních službách a ve vědě a ve problematika školu. Vývozu kapitálu, pane předsedo Bartoši. Z České republiky odplynou dividendy přesahující 300 miliard korun ročně. A pokud jsem se dobře díval do čísel statistického úřadu, firmy, které jsou vlastněny zahraničními subjekty, to znamená cizinci, sem do základního jmění českých podniků dohromady investovali jen něco přes 400 miliard korun. A z tohoto 300 miliard korun odchází podle údajů statistického úřadu do zahraničí. Mělo by se vyplácení dividend do zahraničí nějakým způsobem regulovat nebo zavést sektorovou daň nebo nutit firmy k tomu, aby část těch zisků reinvestovali třeba daňovými pobídkami a tak dále. Prosím, tohle téma. Tak honění těch firem. Já vím, že toho říkám hodně, ale abych už vás nepřerušoval. Honění těch firem po té Evropě, to je takový špatný trend. Vždycky nějaký stát nabídne super podmínky, ať to bylo třeba Irsko, které bylo v jisté krizi, dala se tam daň, všechny firmy najednou sídlí v Irsku, daní v Irsku. První pravidlo by mělo být, že by ty firmy měly, pokud ty peníze vydělají v českém právním prostředí, podnikatelském prostředí, tak je tady zdanit. To je otázka třeba Facebooku. To je otázka třeba Facebooku, Googleu, pokud mají peníze z reklamy, která je v České republice, měli by danit v České republice. U té sektorové daně, tam je důležité zmínit jednu věc. Jsou regulovaná odvětví, telekomunikace, třeba energetika, třeba bankovnictví, kde prostě ten stát vytváří takové, řekněme, méně konkurenční prostředí, má tendence ovlivňovat ten trh, že prostě speciální zdanění pro tyto telekomunikace jste zmínil správně, nemyslím tím poskytovatele připojení internetu, tak je záhodno řešit tuto věc. A když byla kauza Panama Papers, kde se řešilo, kolik českých firm a známá jména tam zazněly, má svoje firmy a daní v zahraničí, v daňových rájích, tak my jsme to adresovali, bavili jsme se s panem tenkrát ministrem financí Babišem, když se v Evropě o tom jednalo společný daňový základ, boj proti rájům, skutečně zrušení těch daňových rájů typu Lucembursko, aby byla nějaká iniciativa. Já se domnívám, že v té době naše vláda tam na to jednání dokonce ani nejela. Byla to teda doba, kdy se tady zřizovalo EET, které se bavíme o jednotek miliard, zatímco stovky miliard odtéká do zahraničí. No, ale příklad toho Facebooku a Googleu například. Oni jsou tady aktivní, všichni to používáme na Facebooku, Googleu, je spousta reklamy. Upřímně řečeno, v České republice nic nezůstává. To odplyne pryč. A tyhle ty peníze dřív měly klasické mediální domy. Ty je teď prostě nemají. A my klasické mediální domy jich máme prostě málo. To je jenom konkrétní případ. Příjmy z reklamy dramaticky klesají a jim stoupají. Ale v České republice ta přidaná hodnota je v podstatě nulová. Oni těch lidí, které tady zaměstnají, je poměrně málo. Peníze jsou pryč. No, tak. Taky peníze byly na území České republiky vydělány a skutečně, pokud je ten problém, řeším ho v rámci Evropy, tak i ty daňové zvýhodnění těch firm, ta honba těch investorů, teď budu mít sídlo tady, protože to je výhodné teď tady, tak to je špatně, že jo? Ta otázka je, který stát víc podleze té firmě, aby si u něj zřídila sídlo. Já se tomu daňový dumping. A tam je ten evropský, tam je důležitý ten společný evropský postup. Pane hejtmane, měl by český
máme jednu. Děkuji vám. Promiňte, už nás hrozně tlačí čas, takže trošku to hrnu dopředu. Pane hejtmane, měl by český stát začít tlačit na české podnikatele, aby sídlo svých firem přesunuli zpátky do Česka, protože je poměrně obvyklé, že český podnikatel si založí firmu v některém z těch daňových rájů, nebo třeba v Holandsku, kde je také daňové zvýhodnění. A ta firma, která je vlastněna českým podnikatelem, vlastní ten český podnik a ty dividendy plynou do zahraničí. Ten boj proti tomuto systému můžeme vidět ve Spojených státech, v Itálii a dalších státech. Měli bychom začít tohle téma pojmenovávat a začít tlačit české podniky, aby se vrátili domů, podnikatele, aby se vrátili domů a danili tady? Tak určitě já. A já. Já souhlasím jednoznačně s tím, abychom tlačili na české firmy, aby danili tady, aby to naše prostředí pro ně bylo co nejlepší. Musíme jim také proto trošku vytvořit podmínky, nastavit jim takové daně, aby skutečně se jim nevyplácelo dělat nějaké takové podvody a ten tlak musíme vyvíjet na všech frontách. Je to i legislativní záležitost, takže za mě ano. A to, co říkal tady pan kolega Bělobrádek i Bartoš, po to se dá podepsat v mnoha případech, protože pokud nebudeme mít jednotný postup v Evropě, tak pořád nám budou někde pendlovat po Evropě a pořád s tím bude problém. Víte, když se mluví o korupci nebo zvýšeném výběru daní, tak s tím všichni souhlasí. Tak doufám, že to tentokrát bude fungovat. Pánové, ale čas nás tlačí. Já jsem si pro vás připravil naši ikonickou nástěnku. Omlouvám se diváků tady za nástěnku, ty na ní nevidí. Ale jsou na ní relativně jednoduché otázky. Jestli se stane do léta, do prázdnin. Že budeme mít vládu s důvěrou, že bude David rád za katrem, že Petr Dvořák skončí v České televizi a Sparta opět vyhodí trenéra. Pane předsedo Bělobrádku, co vy na to? Červená nestane se, zelená stane se. Budeme mít vládu s důvěrou do léta? Ano, zelená. David rád skončí za katrem, co myslíte? No, tak do léta. On už to trvá asi 8 let. No, do kterého léta? No, jo, tak. Petr Dvořák skončí v České televizi, co myslíte? Ne. Neskončí. Je, promiňte, já se přeslech. Sparta opět vyhodí trenéra. Ne. No, pane hejtmane, stejné otázky. Určitě jste si to rozmyslel. No určitě, už jsem se mohl podívat. Budeme tak mít? Vláda s důvěrou, jistě, stoprocentně. No tak hurá, tak vidíte. David rád za katrem. Nebude stoprocentně. No, ale Petr Dvořák skončí v České televizi. Tomu sám nevěříte. No a já mám... Já mám Pavla Hapala strašně rád, protože jsem na něj chodil ještě, když hrával v Sigmě Olomouc. A já z toho důvodu musím říct jednoznačně, že ne, ale výsledky Sparty mě nepřesvědčují. Tak co? No ne, nevyhodí. Ne. Tak, to nejlepší nakonec. Když to je nějaká vaše tabulka přání, nebo co? Ale vláda s důvěrou sociální... Tak něco bych si docela přál. Vláda jo. S důvěrou... Vláda s důvěrou, tak sociální demokracie dneska dokonce snad se ozvaly nějaké nároky na posty ministrů, tak já věřím, že ta vláda s důvěrou by do léta byla. Vzhledem k českému soudnictví, k jeho rychlosti a k tomu, jak se vleče kauza rád, tak myslím, že ne. To třetí rozhodně nebude, už jen i kdyby se stalo cokoliv, tak pozice, tato pozice není taková, že se jeden den třeba neschválí, jak bohužel zaznívá i od prezidenta nějaká výroční zpráva a následně jako to končí, tak takhle to nefunguje, to se určitě nestane. A já fandím Bohemce, takže Spartu nesleduju. Takže nevím, otazník. No tak, já jsem tam udělal červený křížek u té Sparty a je vidět, že jste se tedy vzácně shodli. No. Pánové, děkuji vám za gentlemanskou debatu. Delší čas už skutečně nemáme. Děkuji Pavlu Bělobrádkovi, šéfovi KDU-ČSL. Děkuji za energii a skvělé odpovědi Ivanu Bartošovi, předsedovi Pirátů. A děkuji za účast a skvělé odpovědi a energii Ladislavu Oklešťkovi, hejtmanovi Olomouckého kraje z ANO 2011. Děkuji za pozornost i vám, vážení diváci, a těším se zase příští úterý u Areny Jaromíra Soukupa.